Vůbec jsem jáští tra... Jsi zbláznil, ne? Já vím, ale on totiž, ono mu to je asi příjemný kůze, ten papír. Počkej, ticho. Jak je takový? To je mu příjemný, tady to dělá bordel, to je jako... Mě by to taky bavilo jako křečka. Co dělá? Ten jede. Zubama. Nech mi taky kousek, Ajzlíku. Nejlepší ze všech oficiálních návrhů zítra vybere odborná komise. Hele, kaž ty to, no se do mě koukne. Hele, křečku. Křečku, křečku. Do nového loka se oblékne jako první svět.